cvičí, celé dny prosedí v křesle nebo proleží u televize. Jdou současně dvě televize, aby mohla střídat ležení v ložnici a sezení v obyváku. Otázka, jak s ní máme jednat, jak docílit toho, aby se zase začala zajímat o svět, aby cvičila ruce a nohy? Jak jí vysvětlit, že nemůže rezignovat, že táta péči o ní již nezvládá? Miláčkové, marný boj. Zbytečná ztráta vaše energie. Naprosto. Když ta bytost nechce, neuděláte nic. A čím víc budete tlačit, čím víc budete chtít, tím ta bytost bude naopak upadat do větší letargie. Protože jí se bude líbit, že vám záleží na ní a že se pěkně kolem ní hopskáte, pěkně se o ní staráte, pořád to se takové bytosti líbí. Natvrdo vám to bude řečeno. Ano? Takže když si to ta bytost zvolila, vy jste ji už řekli už tolikrát, takže už ví, co s tím, je to teď na ní. Možná, když přestanete vlastně tlačit, přestanete vlastně, necháte jí volnost, možná sama začne, možná nezačne, ale to je její věc. Ano, vy jste řekli. A čím víc budete tlačit, čím víc budete kolem ní, tím víc ona bude upadat do letargie.